it ourselves, but we will put the enemy in the position where they will have to choose between giving us freedom or giving us death. And therefore, as a free man, I take pride in the word. My Lord, I am itself acute. I hope. I live out the true meaning of its creed. The gap between the richest 10% and the poorest 10% has widened. And the communist world. This nation will rise up. Hezký den, vítáme vás u dalšího pokračování podcastu Kolaps, který pro internetový deník Alarm.cz připravují Jan Bělíček a Pavel Šplíchal. Ze všeho nejdříve se musíme omluvit všem našim posluchačům a posluchačkám za docela dlouhou pauzu mezi tímto a předchozím dílem. V květnu a v červnu toho bylo u nás opravdu hodně a na dlouhé rozhovory s našimi hosty prostě nebylo dostatek času, takže se omlouváme. Pokusíme se vám to teď trošku vynahradit, ne, Pavle? Určitě, určitě. Nebo ani, ale nebude to na nás, bude to tady za chvilku se dozvíte. No tak my... Ano, za chvilku se dozvíte. Ale ještě předtím bychom vás chtěli upozornit na to, že máme dokonce jedno živé nahrávání. A to v sobotu 3. srpna v Tasově na festivalu Beseda u Big Beatu. Pokud jsme vám chyběli, tak určitě doražte a můžeme se pobavit i osobně. A před několika dny jsme také na Alarmu zahájili další novou crowdfundingovou kampaň pojmenovanou Bez vás to nepůjde. Je to opět na portálu darujme.cz a obracíme se v ní především na ty z vás, kteří nás pravidelně posloucháte nebo čtete nebo obojí. A zatím Alarm nepodporujete měsíčním příspěvkem. Celý náš obsah, připomínám, je zcela zdarma pro všechny a rozhodně na tom nehodláme nic měnit. Abychom mohli fungovat... Ne, jak Melanchon. Abychom mohli fungovat udržitelně a stále kvalitněji, potřebujeme pomoc všech, kteří si to mohou dovolit. Pokud patříte mezi celých 200 000 lidí, kteří se každý měsíc pravidelně vracejí na naše stránky, neváhejte a zapojte se do této kampaně a podpořte svoji oblíbenou redakci. Samozřejmě děkujeme moc všem, kteří už to dávno dělají. Bez vás bychom nebyli nic. Vůbec nic. Takže dík. Na tento díl jsme se s Pavlem těšili docela hodně, protože na momentálně každý den v redakci zahujeme Marsejezou. Čím vás nebudeme mučit, jsme po dohodě. Ne, počkej, ty jsi chtěl zpívat? Pavel, tak ne, nechtěl, já jsem škoda. Po dohodě ne, škoda. Nechtěl. Ale já myslím, že Sára by se přidala. Nebudem předbíhat, kde tady host dneska. Ale výsledky francouzských voleb nám aspoň trošku vrátili víru v lidstvo v těchto extrémně temných časech. Čekalo se vítězství krajní pravice a přišlo vítězství levicové Nové lidové fronty. Tato koalice levicových stran porazila jak Národní sdružení Marine Le Pen a Jordana Bardelli, tak taky vládnoucí uskupení Ensemble prezidenta Emmanuela Macrona. Co se to vůbec přihodilo, co teď můžeme očekávat a tak dále, o tom si budeme povídat dnes s naší spolupracovnicí, politoložkou zaměřující se právě na Francii, Sárou Vidímovou. Ahoj Sáro, vítej u nás ve studiu. Ahoj, moc díky za pozvání. Rádi. My jsme rádi, že seš tady. Sára napsala už kolik, 2-3 texty pro Alarm o francouzských volbách. Těchto francouzských volbách. Další budou následovat. No a předtím napsala samozřejmě spoustu jiných textů, ale já jsem myslel tyhle parlamentní volby, které nás zajímají. Melanchonovi. Takzvané Melanchonovi volby. A není nějaká sladkůstka Melanchonka? Ale měla by být. Měla Makronky být. Už jsou out, to už Melanchonky. Makronky skončily, teďka budou Melanchonky. Tak jo, teď už vážně. Ne, vůbec. Ale hodně se mluvilo o tom, že ten výsledek byl překvapivý, takže by mě zajímalo, ty jsi to sledovala poměrně detailně, překvapil tě ten výsledek? Překvapilo mě několik věcí na tom výsledku.
překvapilo mě, že jako nevyhrála to Národní shromáždění, byť jsem vlastně jako, ne, jako od začátku jsem úplně nezdílela takový ty takový to šílenství z těch průzkumů, protože si myslím, že vlastně ty průzkumy, zejména u toho jako dvoukolového systému, který je fakt ve Francii poměrně specifický i tím, že to druhý kolo jednak jako se nedá dopředu vůbec předvídat, kdo tam bude proti komu stát, kdo odstoupí, aby podpořil někoho jiného, jako jestli tam budou nějaký jako samozřejmě regionální témata se do toho promítat a tak. Takže mě překvapilo třeba například, že bylo takhle vysoko ty Macronovci. Jako trochu jsem si myslela, že budou mít míň a že třeba bude ta Nová lidová fronta první a za ní jako Národní shromáždění, sdružení. To jsem si jako třeba myslela, protože já jsem i pak to nějak sledovala trošku i ty průzkumy, že třeba před 2 lety, když byly legislativní volby, tak vlastně Národní shromáždění pořád se tam jako nějak byl takový ten jako úzus, že lidi to neříkali prostě, že budou volit tu Le Pen. A teď se to trošku jako proměňuje ten trend a naopak i třeba na některých těch jako... ještě víc. No teď to říká, že volej Le Pen jako a otevřeně. Nevolej, a třeba pak nevolej. A nebo právě neříkají, že volí tu levici. Takže ta levice v těch průzkumech byla... Že to mělo tady tenhle efekt. Že to mělo trošku takový jako by obměněný trend, že samozřejmě jako někde v nějakých... Mlčící většina je levicová, to je krásný. Ve Francii teda. No, takže tak, takže jako částečně mě to překvapilo, ale pořád jsem si tak nějak jako říkala, že není možný, aby 289 francouzských okrsků vyhrálo v druhém kole národních shromáždění. To jsem prostě nechtěla nějak jako přijmout tuho. Takže ale spíš překvapil vlastně dobrý výsledek té Macronovy koalice. To mě překvapilo, no. Víc než té lidové fronty. Jo, osobně jo. No a když jsme mluvili o tom překvapení, tak jaký byly bezprostřední reakce francouzské společnosti na ten výsledek, jako co se nejvíc objevovalo v tom v té veřejné debatě? Tak já myslím, že samozřejmě tak taky jako záleží, jakou francouzskou společnost třeba já jsem v tu chvíli sledovala, nebo se jakou jsem byla v kontaktu, že jo, to prostě samozřejmě... Tak to je tvojí francouzské společnosti. Mojí francouzské společnosti se jakoby... Jak to vypadalo v tvojí bublině? Mojí bublině byla samozřejmě úleva, jako fakt radost, myslím si, jako, že mám i třeba právě jakože můj tchán je prostě průvodem z Kamerunu, takže jako a je jako Francouz, takže vlastně mám i nějaký takový jako konexe na ty jako diasporu kamerunskou a tam fakt jako ty lidi měli prostě strach, měli jako velký strach. Samozřejmě z toho, co by se odehrávalo, jako ty prohlášení bardely na tom začátku třeba vůči, nebo v těch debatách jako vůči lidem, co mají třeba to dvojí občanství, jako byly dost nejasný, ale zároveň byly poměrně drsný, takže já si myslím, že třeba takováhle jako část francouzské společnosti se jako reálně fakt oddechla, fakt jako si myslím jako fakt ze srdce oddechla, že prostě chvilku mají klid. Zároveň jako sledovala jsem samozřejmě ty obrázky z náměstí republiky, ale z jiných měst francouzských a jako viděla jsem tam obrovskou jako sílu v té radosti, v tom jako v té oslavě. Samozřejmě si myslím, že fakt jako se spoustě lidí jako ulevilo a spousta lidí fakt cítila jako najednou zas takovou jako novou nějaký jako nový impuls, ale i prostě takový to, co se nám často stane po těch českých volbách, že si uvědomíme, jako, jak v malý menšině jako názorový žijem. No jasně, tak tam naopak to, že furt vyhrávají zelení. No, tak tam naopak ten efekt byl jako opačný. Si myslím, že najednou si spousta lidí uvědomila, že prostě kolik nás je a že to je velká síla, že to je prostě kolik 9 milionů jako lidí jenom pro nebo lidovou frontu a potom ještě samozřejmě i ty Macronovci všichni nejsou jako samozřejmě nacionalistický a podobně. Takže, ale samozřejmě si dovedu představit, že v jiných částech francouzské společnosti, který já třeba tolik na ně nemám kontakt, tak byla určitě nějaký jako obrovská deziluze. Jako mě i třeba osobně trošku jako i naštval ten jako myslím si, že ten vysoký výsledek Macrona negativní signál právě lidem, který už mají ho jako dost a myslím si, že prostě jako museli, jako dost lidí se muselo cítit tak jako... Jakože sakra zase prostě, je tam ten Macron takhle vysoko. Ale vlastně pro ty Macronovce v tom druhém kole právě hlasovali často levičáci, protože byli disciplinovaní a drželi tak, tu linku toho boje jako proti Le Pen. Mnohem víc než ty Macronovci, tam jako ve spoustě těch okrscích ta levice fakt dost disciplinovaně odcházela, zatímco ty Macronisti si furt jako vybírali, jestli tady ten je nepodajný Francie, tak to ne, to neodstoupíme, tady ten je socialista, tak to odstoupíme. A měl to teda efekt takový, že jako ve výsledku vyhrálo Národní sdružení ty kola, nebo když neodstoupil? Ne, jako jak kde, no, třeba zajímavý Kores tam kandidoval
François Hollande. A tam jako já jsem si začátku říkala, aha, to je zajímavý tah těch socialistů, ale pak jsem jako si o tom víc. A co můžeš to představit trošku? Četla. To je vlastně on kandidoval ve městě, kde byl dlouhodobu starostou a kde žije reálně. A tam jako ten tah socialistů byl úplně jasný, že věděli, že se tam někdo může národní sdružení porazit, tak je to on. Že ho tam prostě ty lidi mají rádi. Jako oprostili se od toho, že byl třeba prezident a něco se jim jako nelíbilo na jeho vládě, ale zkrátka jako takže on tam třeba kandidoval vlastně v tom druhém kole, tam nikdo neodstoupil, tam byl on, Národní sdružení a republikáni a vyhrál i tak. Ale i bylo jako výsek v Lavokrsku, kde prostě třeba nakonec jako vyhrál i nějaký představitel té nepodajné Francie nebo národní nebo Nový lidový fronty, i když tam třeba ty Macronovci neodstoupili. Takže ale jako myslím si, že to té levici samozřejmě trošku uškodilo, že tolik lidí jako odstoupilo, ale bylo to jako podle mě státotvorný a prostě byl to jako důležitý signál samozřejmě pro celou společnost. Já bych navázat na to, co jsi říkala o svým tchánovi. A to mě přišlo vlastně zajímavé, protože v Česku třeba často, když se mluví o Bardelovi, Le Pen nebo o Národním sdružení, tak si říkám, možná už to přeháníme s tou krajní pravicí, možná je to spíš jako pravice. Konzervativní pravice nebo populistická pravice, blablabla. A proč jako lidi, kteří nejsou, dejme tomu, evropského původu, mají strach vlastně z vlády Marine Le Pen? Tak já si myslím, že co se týká toho programu, jako jenom čistě třeba řekněme jako ekonomickýho, tak je to taková jako konzervativnější pravice. Nebo třeba když se člověk podívá i na ty okrsky, kde vyhrává Národní sdružení, tak tam je jako hodně třeba míst, kde to je fakt taková ta jako klasická, stará, aristokraticko-katolická prostě pravice, kde fakt ty lidi, jsem třeba já v životě nezažila, jsou lidi, kteří se mezi sebou vykají, jo, prostě mají takový ty obrovský. No fakt, jako. Jo, chodí doma v obleku. Katolická rodina a prostě holka mýho věku, no, vyká svým prarodičům, protože její matka svým vlastním rodičům taky vyká. Jo, to je fakt jako, a to je třeba okolí Versailles, nebo ta jižní Francie, kde jako když se podíváte na tu mapu, tak ten jich je jako hodně hnědej, což prostě ukazuje, že tam jako žije pořád hodně tady ta jako konzervativní pravice. Tyhle lidi, když jedou třeba na výlet do Paříže, prostě do nějaký... Tak jsou v šoku, no. Jako do Belleville, nebo prostě... No tak samozřejmě, tak jako to jsou lidi, kteří jsou schopní, jako nedávno Le Pen řekla, že jako v tom současném fotbalovém mužstvu francouzským se jako úplně ona nenajde, že jo. Tak jako třeba často tyhle lidi jezdí do Británie, proto třeba ta Británie taky taková hodně jako pravicová, nebo tak ona byla dlouhou dobu hodně jako makronistická, teď tam i vyhráli někde nějaká levice, ale zpátky k té otázce, já si myslím, že to je hlavně... Že třeba z hlediska těch politik, jako jasně, tak ten imigrační zákon, který už vlastně Macron na základě připomínek Národního sdružení schválil v prosinci, tak je hodně jako Le Penovský. To je prostě fakt vlastně jako docela drsný zákon. Který chce Nová lidová fronta zrušit. Který chce, jo, přesně tak, Nová lidová fronta zrušit. Bardella ho chtěl jenom tak malinko, jakoby vlastně ještě trošičku jako zostřit, ale vlastně nechtěl ho nějak jakoby rušit nebo se k němu vracet, což ukazuje, že s ním jako velmi jako souhlasili. Ale jako myslím si, že ten hlavní strach byl jako v uvolnění takových těch jako nenávistných jako ataky nějaký fyzický, tak samozřejmě takový jako že najednou si ty lidi prostě budou jakoby bude to daleko otevřenější vlastně ten rasismus, který samozřejmě v určitý části francouzské společnosti je, ale ve velký není, jako ani si myslím, že velká část těch voličů Národního sdružení prostě třeba není jako nějak jako rasistická vyloženě prostě, že by fakt jako viděli černocha a mohli se zbláznit, to jako ne, ale zároveň tam prostě třeba Bardella, nedávno teďko po těch volbách mu bylo jako byl kritizovaný za to, že tam spousta lidí, kteří kandidovali i se dostali do druhého kola za to Národní sdružení, tak byli fakt jako hodně jako problematický, tam byla prostě ženská, která říkala, že za druhý stojí války se jako těch cikánů se jako docela málo vlastně tehdy vyvraždilo. Fakt nemá jako otevřený, jako by prostě jako xenofobní, rasistický, fakt prostě úplně, jako byly tam taky takový alá Turek, jo, že s neonacistickýma symbolama se tam prostě promenovali. Fakt jako já jsem četla teď před chvilkou článek, kde fakt jako jich bylo třeba 20 těch lidí. Jo, což, a Bardella jako na základě té kritiky řekl, no to jsou jako černý ovce, to jsme nemohli vědět a tak. Ale zůstali tam. Některý byli zvolený, některý ne, ale to si právě jako myslím, že to, jako tohle jsou i ty důvody prostě, proč spousta lidí třeba jako nefrancouzského původu jako může mít strach. Nejenom z těch jako reálných politik, ale jako i z toho, jak... Takže lidi jdou nahoru vlastně. No jasně, a co to bude mít prostě za jako message té společnosti. No, ale zároveň ty jejich politiky samozřejmě záměrně
postupně, že jo, se nějak jako odtupujou, že jo, zmírňují, aby byly akceptovatelný pro ten mainstream, a asi je tam přesvědčení, že to je celý jenom vlastně taková jako hra. A potom, když se dostanou k moci, tak to prostě otočí to kormidlo. Jo, tak určitě, když se člověk podívá, co hlasovali třeba v ty poslední dva roky, tak jako, jako velmi často to byly takový, jako, že fakt to byly jako hodně vlastně souhlas, že asi 40%, ve 40% hlasovali třeba pro ty Macronovy zákony, zejména takový ty, jako neoliberální, ty jako neoliberální, plus ty takový ty jako bezpečnostně, že jo, ty jo. Jako, no tyhle ty jako takový ty no, jako sekuritizační, protože vlastně i ten ministr obrany, ne, ministr vnitra, pardon, Gérald Darmanin, což je taky taková jako postava docela, vlastně se o něm mluví jako ve Francii hodně, v Čechách i taky se občas někde to mě jméno jako zaslechlo, tak to je, on měl takový jako takovou image fakt v podstatě jako velmi jako takového drsného prostě ministra vnitra, který fakt měl nějaký jako hodně jako silný prohlášení vůči právě jako který souvisel jako zastavením migrace a nelegální migrace, a posiluje hodně, že jo, ty pravomoci té policie, a hodně vlastně za ním stojí i spousta těch jako případů toho policejního násilí, jako fakt, který končí prostě buď smrtí těch lidí nebo šílenýma zraněníma, že jo. Prostě takže to vlastně už i jako ten výběr Macron jako některých těch svých ministrů v poslední době byl jako jasně tak jako ukazoval, že ten trend tý jeho politiky jde jako víc doprava, víc tý konzervativní pravici, víc i k tému národnímu zdržení prostě. O to víc může být potom matoucí, že on vlastně uzavírá tu republikánskou frontu právě proti, ale k tomu se ještě dostaneme. Já jsem se chtěl ještě dostat určitě k tomu, že ty jsi řekla, že asi, já nevím, řekněme 20 nebo pár desítek kandidátů, kteří byli ve druhém kole za národní sdružení, měli takovou jako velmi problematickou jako minulost nebo přítomnost nebo něco takového, že to jsou štináckové a plynování a takové to fakt jako hardcore náckovská pravice. Tak jako kde se furt bere ten mýtus jako té dediabolizace, že už tam vlastně nejsou vždycky, a vždycky jsou ty zprávy o tom, že někdo někde měl nějakou čepici debilní SSáčku a oni ho jako vyhodili, ale vlastně to není pravda. Jako, jo, že to je vlastně trochu rozpor, protože ta legenda říká, a v té české televizi to právě třeba hodně opakovali, že už to už je minulost, že dřív to teda byly ty antisemiti a to už dávno ne, ale jako vlastně, jo, že kde se bere ten rozpor? Tak jednak v tom, že samozřejmě jako je něco jiného, co říká třeba Le Pen, nebo konkrétně ten Bardel, jako ono se to, jasně, ta dediabolizace od toho roku 2011, samozřejmě jako jasná ta linka, kterou Marine Le Pen prostě se rozhodla, jako po který jako se rozhodla jít. I vlastně dřív třeba ten elektorát vůbec nebyl takovej, jako je teď, jo, tak to prostě i nějak tak jako se ví. Ale s tím Bardelou se to tak jakoby dokončilo, že on si fakt dává pozor na to, jak mluví, co říká, prostě i když mluví o nějakých těch jako bezpečnostních tématech, o té migraci, tak jako nezapomene, jako hrozně si dává jako pozor na jazyk, jako jak mluví třeba o muslimech, jak mluví prostě fakt jako o lidech s jiným než francouzským původem, prostě fakt jako si dává pozor. Plus samozřejmě jste jako někteří ti jako lidi, kteří byli zvoleni třeba na těch lokálních úrovních, tak jako taky to najednou se ukázalo, že jsou to spíš takový jako umírněnější politici, kteří jako tam někde sundají evropskou vlajku. Tak jako spíš si myslím, že jako což jako velký symbol jako nějakýho prostě teda francouzského patriotismu, ale jako nic jako reálného. Ale myslím si, že jako ona sama ta jako to národní sdružení vlastně jako Bůh ví, kdo se tam vlastně dostal. Jo? Já jsem se třeba na to tak jako zběžně dívala. A to ne všechno budou lidi, kteří oni jako o nich jsou jako si jsou jako jima 100% jistý, takže si myslím, že třeba některé tyhle skandály třeba ještě přicházet budou. Uhum. Oni se to vždycky snaží tak jako zahásit jako pod koberec, že jo, dlouhodobě i ta strategie byla mít tam i samozřejmě někde na tom čele prostě lidi, kteří mají nějaký jiný než francouzský původ, třeba nějakou jinou sexuální orientaci, že jo, prostě jako to byla ta jako dlouhodobá, že jo, i ta Marine Le Pen jako hodně jako že vlastně se moc nevymezovala vůči třeba těm jako otázkám těch jako toho manželství pro všechny a tohle. Na rozdíl třeba od té svý neteře, že jo, která vlastně se pak přidala k tomu Zemurovi a tam se ukázalo, že ho měli 0,75%. Takže tam se jako aspoň ukázalo, že tadyhle jako ta jako ještě ostřejší národní sdružení vlastně na ty Francouze moc nepůsobí, no, což... Hele, já jsem tady se tě ptal na ty bezprostřední reakce francouzské společnosti, ale zajímalo by mě, jestli jsi sledoval ty bezprostřední reakce české společnosti. Co tě na tom zaujalo, co jsi na to říkala, já nevím, jako vlastně...
My jsme to samozřejmě se Sašou komentovali na sociálních sítích, mluvili jsme o tom i v tom studiu Alarm, ale zajímalo by mě, jak jsi to vnímala ty. Já se musím přiznat, jsem ten večer jsem to nesledovala na té české televizi, sledovala jsem to na těch francouzských jako zpravodajských serverech, nebo já jako hodně sleduju ty konkrétní politiky a ty jejich sociální sítě a to. Ale samozřejmě pak na základě toho, co i vy jste někde, že jsem viděla, že Saša třeba psala, tak jsem se podívala na některé ty části toho zpravodajství českého. Trochu jsem poslouchala rozhlas, jako tomu se třeba ještě rychle dostanu, ale jako mě to až tak nepřekvapilo upřímně. Jako já bohužel i třeba teď, co jste taky řešili v tom studiu Alarm, jako i v souvislosti, že s tím izraelsko-palestinským konfliktem, je to prostě to zpravodajství jako za mě jako šílený vlastně. A k té Francii mi přijde, že dlouhodobě ta země není, vlastně o ní není moc dobře reportovaný, že často ty věci nejsou dostatečně dobře jako vysvětlený, i nějaký třeba historický kontext, že to je všechno tak jako strašně jako napůl takový jako stereotypy se tam opakujou a prostě přijde mi to jako dlouhodobě takový, jako že ten pan zpravodaj Schmidt jako z té Francie určitě jako výborně zná všechny jako typy vín a je to takový super odborník na francouzskou gastronomii. No, teď on komentuje fotbal. To jsem docela, já jsem byl zvyklý z toho, z té neděle, že ho vidím tam jako Šona na nové studiu fotbal. Takže zvládá všechno. Studio Francie, fotbal, Francie, volby. A to je právě ale ono, vínečko. Že? A vínečko. A sírky. A sírček, nějaká ústička, no jasně. Ale tak jako to je samozřejmě součástí problému. Jako myslím si, že o té Francii jste v těch veřejných právních médiích jako reportuje jako blbě, bych řekla, bylo jako velmi málo, vždycky jenom tak jako nárazově, že jo, nějaká prostě umřel tamhle na hel, tak se najednou jako nějaký, že jo, zapálený auta, tak to jsou všichni v strašné excitaci a jdou se prostě tam, že jo, psát, jak já nevím, prostě schoří Paříž, pak zase dlouho nic, jako myslím tím ty veřejnoprávní, že jo, a ty mainstreamový média, jako, a takže mě to až tak nepřekvapilo, já už jsem se s tím nějak setkala. Jako od té doby, co ten Mélenchon je vlastně docela vysoko v těch prezidentských volbách, tak to vždycky jako šílená taková jako panika. Pamatuju si, že před těmi dvěma lety se skoro dostal do toho druhého kola a to by jako on mohl vyšachovat Marine Le Pen z toho druhého kola. A mně přišlo, že ta česká televize už tehdy měla z toho jako ježišmarja, aby se ten prostě stalinistický děda, jako jejich slovy, nám jako nedostal do toho druhého kola, neby nedej bože, jo. Což prostě mi už tehdy přišlo takový jako sakra, tam je prostě tady jako fašistka Le Pen a no na to míří trošku moje druhá otázka, protože vlastně v té české debatě bývá zvykem dávat vlastně nějaký rovnítko mezi krajní pravici a krajní levici. No a rovnítko s takovýto rovnítko s takým tím zobáčkem. Jako rovná se nebo je vyšší a jo. V podstatě už to tady vypadá. No jako je, už to tady trošku naťukla, že vlastně měli třeba lidi větší obavu, aby náhodou třeba Mélenchon nevyšoupnul Marine Le Pen, tady to. Sobo, stejně mě jde o to jenom, jestli podle tebe můžeme mluvit o té politice buď Nové lidové fronty nebo speciálně France Insoumise jako o extremistické. Jako za mě ne, ale samozřejmě jako asi každý má ten extrém jako nastavený někde jinde, ale já si myslím jako z hlediska těch politik, když se pojáme na ten jako program té Nové lidové fronty, tak jako co je tam extremistického? Já si myslím, pro celou řadu komentátorů se podle mě bohužel takový ty ekonomický témata toho zdanění těch jako superbohatých a toho majetku stalo kor v České republice samozřejmě, kde majetek, že alfa omega všeho, se stalo jako s šíleným tématem a strašně jako, že prostě takový jako hadr na holi. Ale zase, spíš chybíme tam ten kontext. Prostě nikdo tam už neřekne, že ta míra bohatství v té Francii, my si to vůbec nedovedeme představit. Tam jsou rodiny, že jo, který vlastně prostě polozámečky všude po té Francii, jako on mluví o zdanění takovýho lidí, on nemluví o zdanění tady prostě Jean-Pierre, který má nějaký svůj jako domek někde tam prostě na pobřeží. Ale jako nutný je k tomu říct, že právě ty politiky Macrona hrozně oslabujou právě tu střední třídu a hodně se tam často stává, že lidi jako střední třída, jako tady má každý chatu, tak tam prostě nemůžou mít vůbec žádný takovýhle jako domy, protože oni tam mají strašně vysokou tu jako daň na takovou takzvanou jako druhou rezidenci. Mm-hmm. A to už jakoby, jakmile prostě máš jeden byt dobrý, ale jakmile jich máš víc, tak už je to jakoby fakt jako poměrně vysoká daň, která by pro ty jako super bohatý, fakt typu ten Bernard Arnault nebo všelijaký takový ty vlastníci těch L'Oréalů a těchhle těch jako, tak těm by
jako tak, těm je to dost jedno, ale ten rozpočet by to samozřejmě jako neuvěřitelně nebo bohatilo, ale myslím si, že to jako to zdanění toho jako majetku je prostě v Čechách jako neuvěřitelně jako neakceptovatelný. A jako což to jako už je, jak to tam teď už tam jenom ten jako to říct prostě, že zdaníš jako no, ale už to jak to v současnosti ve Francii ale no, je, tak už vlastně i v Česku by to bylo. No určitě, ne, to 100%, to 100%. Takže jako si myslím, že jsou jako určitý jako já nevím, no jako určitý odstíny toho extrémismu. Já si myslím, že pro některý lidi může být toho jako extrémistické, jako krajně levicový ano opatření. Já to třeba osobně tak nevidím, že by to bylo nějak krajně levicový, ale pak tam jsou další témata, jako který třeba můžou i protože ono i v tom francouzském kontextu se mluví o těch extrémech. To není jenom, že by v Čechách jo se dělala to jako rovnítko, on i Macron řekl, že prostě nebude se, že tam jsou jako teď ten výběr mezi těmi dvěma extrémy, že jo. A takže jako jenom tím trošku, aby se neidealizovala jenom jako ta francouzská debata, jako vlastně ona taky. Líbil se mi ten rozhovor Jana Charváta, Vinohradský 12, kde vlastně on říká, že extrémně nebo radikálně, nějaký radikálně jako levicový nebo pravicový politiky jsou ty, který porušují třeba ústavu. Jo? Mm-hmm. Nebo nějak chtějí zpochybnit ústavu, nebo chtějí jako obejít, porušit. A že vlastně v tom programu ty nové Lidové fronty nic takového vlastně nevidí. Ani konkrétně v té jako nepodajné Francii, že to není a že ministerstvo vnitra francouzský to nepovažuje. Nekvalifikuje vůbec. Tam, no, jako to zase prostě, jako taky ten Charvát mi přišlo, že to jako dobře jako vysvětlil. Škoda, že nepřišel na nějak jako poučit lidi v České televizi. To by bylo fajn, bývalo, no. Mohl dělat nějaký workshop. Za 20 minut on to hned tam vysvětlí. Každopádně pojďme se podívat víc na ten program Nové Lidové fronty, to nás zajímá nejvíc. A je škoda, že se o tom jako vlastně málo mluvilo nakonec, no jenom vlastně pod tím jako pláštíkem extremismu. Tak co by Sáro vypíchla? Tak já vedle těch jako daňových reform, které mi fakt přijdou jako zajímavý, důležitý a myslím si, že právě je jako škoda, že se i ve Francii, nejenom v Čechách, ten program prostě jako často má žoký to adjektivum jako nerealistický, nerealizovatelný a podobně, tak přijde mi to škoda, protože si myslím, že třeba Národní sdružení tam má taky jako celou řadu některých jako by opatření, které budou potřeba, aby se do nich jako nalili v uvozovkách ty peníze, ale jako žádný jako by vyloženě zdroj až na ty 2 miliardy, který bude žádat Bardella každý rok od EU, tak tam jako není. Jako. Takže já bych jakoby vypíchla tohle, myslím si, že by to bylo i zajímavý vlastně vidět, jestli na ty jako národní úrovni je možný. Třeba oni tam mají i jako, že jo, sankce těm, kdo daně jinde, že jo, prostě, nebo ty, jako ty, obecně ty daňový úniky, co se třeba stalo Hollandovi, že jo, tehdy. On prostě taky měl tu ambici jak poměrně vysokého jako zdanění progresivního těch superbohatých, ale vlastně všichni zrhli do Lucemburska. Takže jako mě by zajímalo, jak by to jako třeba v reálu pak jako opravdu na té jako národní úrovni, jestli je to jako ovlivnitelný, když by to samozřejmě muselo být jako v kooperaci jako s jako samozřejmě s tím prezidentem, jako který tam pořád ještě je a i s evropskými poslancema, že jo, a podobně. Ale vedle těch daňových reform mě tam přijde jako taky důležitá a i to, co, jasně, to samozřejmě co už tak jako všude proběhlo, navýšení minimální mzdy, to si myslím, že je dobrý a důležitý krok, protože ta Macronova politika jako takový jako uberizace té společnosti jako fakt dopadá na spoustu lidí a je potřeba zase kontextualizovat, že ten francouzský občan je daleko jako pro ně třeba to, jakým způsobem fungujeme tady my, jako jaký máme daň, teda jaký máme jako smlouvy a jak jsme všichni OSVČ a pracujeme pro jedno zaměstnavatele, to je pro ně prostě úplný sci-fi. Tam jako dlouhou dobu to fungovalo fakt tak, že prostě máš tu práci, máš tu jako smlouvu na dobu neurčitou, máš k tomu ty jako výhody, pak samozřejmě všechny ty jako výjimky pro různý další, jako že jo, ty skupiny, třeba ty na těch dráhách nebo i pro učitele a podobně. A myslím si, že je to taky něco, na co se kouká jako třeba konkrétně jako z nějaký jako mainstreamový český společnosti, tak jako, že to je nějaký hnusný socík, ale myslím si, že to je fakt škoda, že to je prostě pro, jako v rámci Evropy jako ojedinělej sociální systém, který dlouhou dobu fungoval a fakt tu společnost prostě podle mě jako držel, tam prostě i teď, jo, jako přijdeš o práci a máš tam jako tu šomáš, tu podporu v nezaměstnanosti, která ti umožní poměrně docela dlouhou dobu zůstat ve svém jako bydlišti, nějak se tam jako rozkoukat, prostě zkusit si najít jinou práci, nebo třeba i bydlení, že jo, máš tam takovou tu
No to je jedno, nechci a ta to jako... ta uberizace ale... znamená jako přibližování se tomu, jak to je u nás vlastně. No a Německu, on má velký, jakoby Macron měl velkou tu mantru jako toho Německa, těch ty liberalizace toho pracovního trhu, že jo, ty prostě všelijaký jako smlouvy, jako nějaký takový ty jako part-time a prostě přesně i tyhle ty jako všelijaký, jako ta... ty startupy, což jako spoustě lidí to jako vyhovuje v té Francii taky, to není jako je taky samozřejmě spousta kritiků toho sociálního systému i z řad, dejme tomu nějakých jako středově liberálních makronovců. No, no jo, že jsem chtěla říct, že jako mimo to, co tak jako proběhlo všude i těma mainstreamovými médiama, tak mě třeba přišla dobrá ta kapitola o tom školství, že třeba čím dál tím více ukazuje, že byť je škola zadarmo, tak ale je prostě strašně nákladná a že je spousta těch rodin, který kor, když prostě bydlí v místech, které nejsou zas tak dobře dostupný hromadnou dopravou, musí jezdit autem, jsou jako vysoký ty náklady, tak i potom na všechno, co jako se s tou školou pojí, že ještě oni mají jako takový fakt specifický systém, pořád ho držej, který v něčem je jako hezký, prostě takový romantický, ale mají prostě na každý ten předmět jiný sešit, jiný linkování, prostě mají různý ty jako učebnice a všechno to stojí jako šílený peníze. A prostě to je jako třeba jeden z těch argumentů Nový lidový fronty, faktu jako to školství znovu ho opravdu, jako aby opravdu bylo zdarma. No, aby demokratizovat. Prostě, a demokratizovat. Samozřejmě je tam obrovský třeba teď 3000 učitelů chybí, jo, jako na zářijový prostě začátek školního roku, takže i vlastně do nějaký míry zase znovu to povolání ho udělat jako zajímavějším. I nějaká flexibilizace, protože tam je to pořád takže jako abyste byli učitelé, musíte jako udělat takový jako konkurs, takový prostě no, takovou jako zkoušku v podstatě docela jako složitou a pak máte 3 roky, jako musíte 3 roky působit v tom jako systému toho státního jako vzdělávání a můžete být vlastně kamkoliv jako poslaný, kam prostě tak nějak, jako kde je potřeba. Často třeba i ty mladí učitelé jsou posílaný do takových těch jako problematičtějších třeba míst a tak, takže jako i třeba trošičku jako že tam jsem četla v tom programu, že jako i trošičku to jako nějak adaptovat na současné potřeby toho školství, ale třeba i jako velký boj proti segregaci a jako těm sociálně ekonomickým rozdílům. To je docela zásadní. Já jsem si jenom těch školních pomůcek vzpomněl na Edward Lue, myslím, že tam je nějaká taková moje oblíbená scéna, kdy zvýší, myslím, že to byl Mitterrand, ale nevím, nechci lhát, zvýší jakoby příspěvky na školní pomůcky a vlastně otec si vezme velečnou oslavu a jedou autem na pláž jako oslavovat. Že vlastně to může mít často tady tyhle jakože zdánlivě banální věci jako velký efekt. Jo, nebo třeba jako jídlo, že jo, jídlo prostě taky se ukázalo, jako stejně jako u nás, tak i tam se samozřejmě ukázalo v covidu, že jsou děti, které jsou závislí na tom jídle v těch školách, protože prostě v těch rodinách na to není dostatek peněz. Ano, ukazuje se, jak to všechno pomáhá, když to jídlo tam je zadarmo a tak. Ty jsi už to naznačila trošku v té odpovědi, že taky ta Nová lidová fronta uspěla hodně na předměstích, na předměstích, kde žijou většinou lidi s přistěhovaleckým pozadím. A co nabízí předměstím Nová lidová fronta? Tam bych spíš řekla konkrétně ta Nepodajná Francie. Ano, vlastně je od roku nějakého... Promiň. No, já jsem se potom chtěl zeptat, jak budeme rozdělovat v rámci toho ty jednotlivé strany. Tak já prostě řekla, jako já bych řekla Mélenchonovci, socialisti, komunisti, zelení třeba, ale můžeme klidně, nemusíme říkat Mélenchonovci, můžeme prostě říct Nepodajná Francie, protože přece jenom, ať to jako nemá, prostě tak, už to nejsou jenom, jako není to jenom on. A to tomu se taky asi dostaneme. No tak tam nějak, jako on někdy prostě v roce, on má jako hrozně takový jako různý fáze prostě, kdy akcentuje v té své politice jako různý témata. Jo? 2012, 13 to byl jako velký odpor proti NATO, i do velký míry proti Evropské jako unii, nebo spíš jako, že evropským smlouvám. Potom to bylo na tý ty poslední volby byly zas hodně jako o tom jako takovým jako levicově francouzským patriotismu, že prostě ano. Jako hodně o tom jako kritika těch delokalizací, že jo, a tak dále. A teď je jakoby jeho velkým tématem právě situace na předměstí, situace vlastně jako lidí právě s přistěhovaleckým pozadím, nebo prostě, který nemají ty jakoby ryze francouzský kořeny. Myslím si, jako do velký míry, samozřejmě je to politik, takže jako je to samozřejmě strategie politická prostě, jo. Je tady jako nějak, jakože evidentně prostě ta levic, nebo takový ty jako ta dělnická třída, už taky je otázka, co to je, že jo, samozřejmě už ani... A tak to ty lidi zrovna s tím přistěhovaleckým pozadím asi docela pracují tady v těchto No samozřejmě, ale to je taková, jakoby vlastně, jako já tím myslím fakt takový ty jako
jakože ty lidi, co fakt na té severní Francii, jako jo, v té severní Francii, fakt jako po ty generace, ty jejich tátové tam pracovali v těch fabrikách, to jako nenutně v dolech, jako se tady představujeme vždycky, ale prostě Renault, prostě já nevím, v Renaultu pracovali celý život po generace a teď se to najednou jako delokalizovalo a teď co. No ale tak vlastně oni jako pochopili, že ten elektorát levicový je prostě jiný ve městě, jiný na předměstí Paříže, jiný na předměstí Bordeaux, Lyonu, Nantes, tam všude vlastně oni jako vítězili teď. A samozřejmě jiný ten elektorát je tam, kde třeba vyhrává ten François Ruffin, to je na té Somě, v té severní Francii. Takže jako ono to jako do nějaký míry prostě je samozřejmě jako kalkul, je to prostě, nebo tak jako kde pořád brát ty voliče, zároveň tam prostě ta Paříž je jako by dlouhodobě, že jo, její velká. A tak asi udělali to, co by jako levicová politika měla dělat, jo, že no, identifikujou to, kde je skutečně pracující. A taky, ale ten vztah jakoby té nepoddajné Francie a předměstí nevznikl teď, jo? Ne, to je taková dlouhodobější strategie, zhruba 2018, myslím, z toho, co jako jsem, já toho Mélenchona docela čtu, musím říct, a docela ho jakoby poslouchám, takže to tak nějak jako vím, kam on se vždycky tak jako tu svoji pozornost jako namíří. Takže je to taková jako strategie, která ale je hrozně vlastně demokratická, podle mě. A byť on samozřejmě asi ve vedení té strany jako bude taky specifický. Ale jakože jako je tam ten aspekt fakt jako, že oni si prostě vytyčili jednotlivý předměstí, vytyčili si tam prostě ty témata na základě třeba výsledků voleb 2017 a potom vlastně začali tam jako oslovovat jako místní všelijaký prostě komunity, všelijaký prostě organizace, neziskový nebo jakýkoliv prostě takový další, samozřejmě odbory a tak dále. A z toho se vlastně začala tak jakoby pomalu jako vytvářet nějaký jako ta, jednak jako nějaký programový politiky a zároveň samozřejmě nějaký jako personální, že z toho najednou začali jako vylejzat lidi, kteří třeba jsou v těch komunitách nějak aktivní. Do nějaký míry si myslím, že to je i boj proti třeba islamizaci, jo? Že prostě dát těm dětem na těch předměstích prostě, nebo i těm jako dospělým, samozřejmě jako těm dospívajícím, jako nějaký třeba jiný směr, než jim třeba tam potom jako dá ten islám, což jako samozřejmě jako je zas potřeba, je to samozřejmě problém na některých těch předměstích, že prostě ty lidi jsou mobilizovaní spíš jako tím islamismem, než nějakou jako politickou silou. Takže tohle všechno byla nějaká jako Mélenchonova strategie, která jako se ukazuje jako podle mě jako velmi dobrá, zároveň to dává, taky jakoby klade důraz na tu Francii těch služeb. Jak si říkal třeba, že ten nová dělnická třída, to prostě jsou přesně ty lidi, kteří bydlejí jako někde v tom, ne nutně, ať furt neříkám Saint-Saint-Denis, ono existují i jiný předměstí. Třeba Trapp, jo, tak Trapp, to je prostě jakoby kousek jako za Versailles, to je zajímavý, to je jakoby jeho západ, ale tam je prostě hrozně dobrý jako starosta, který je za nepodajnou Francii, má jako muslimský kořeny, nebo je muslim a má prostě jako severoafrický kořeny a myslím, Ali Rabe se jmenuje a tam třeba jako o tam teď třeba jako pochází Omar Sy, tak on, nebo prostě třeba ten Jamel Debbouze, takový tyhle jako komediální, nebo prostě ty postavy, tak tam jako je taková velmi dobrá jako škola, kde se tyhle ty, kde se prostě děcka, který to neměli jako úplně jednoduchý, tak se jakoby třeba nějaká jako jejich, jak to říct, jako mobilizace probíhala skrz divadlo. Takže z toho jsou třeba tady tyhle ty jako by hvězdy. A je to z toho jednoho města. No a třeba lidi, kteří byli v tom Trap, tak to je prostě paní, která se ráno zbudí ve 4 ráno, aby stihla všechny ty přesuny do té Paříže, aby přijela třeba do Národního shromáždění tam jako umývat kancelář Marine Le Pen, nebo prostě, jo, jakože prostě jsou to lidi, kteří jsou vlastně úplně neviditelní. Velmi často samozřejmě jsou to lidi, kteří mají prostě nefrancouzský kořeny a jako na těchhle z těch lidech se taky samozřejmě začal jako Mélenchon a třeba i ten Ruffin jakoby stavět trochu tu identitu jako nepodajný Francie. Jeden příklad zajímavý, to byla, bohužel teď nebyla znovu zvolená, Rachel Keke. A to byla taková jako zajímavá postava vlastně tým. Zašla oblíbenkyně. A to bylo asi o 7/10, no, ale prohrála. Ona měla obrov, protože ona tam... A s republikánama. No, a to jako obrovská antikampaň proti ní probíhala. Aha, a proti jako Keke.
To jsou teda ale ona byla třeba neuvěřitelná. Ona má fakt, ona je z pobřeží Slonoviny původem, takže ona má jakoby silný africký přízvuk v té francouzštině a ona tam prostě stála na v tom Národním shromáždění a teď tam tou prostě africkou francouzštinou jim říkala, a vy jste někdy pracovali za 800 euro a za 900, nemyslím za den, ale prostě za měsíc. A teď jako fakt to bylo jako hrozně skvělý, že ona tam byla. Teď tam je třeba nově zvolený odborář jako, jako dráž z těch dráh, který prostě doteď jezdil s takovým tím příměstským vlakem RRDčkem a teď prostě je z Národním shromáždění zvolený právě za nepodobnou Francii. No to mi přijde právě fascinující, jako nejenom, že teda se zaměřujou na tyhle, tenhle elektorát, ale že tam je vlastně ta prostupnost, že se ty lidi vlastně dostávají i do těch jako nejvyšších pozic, jo, protože jsou teďka v parlamentu. Jo, jako určitě. Je tam, je to hrozně zajímavý, tam právě třeba na právě tom Saint-Denis, takový to jako pořád diskutovaný předměstí, tak tam byl taky zvolený, tam jako prostě kluk, myslím si, že nějakého francouzsko-gabonského původu, nevím přesně, jako nechci říkat, nevím, jestli to byl Gabon, nebo, ale to je jedno, nicméně prostě kluk jako mobilizátor tam prostě do takový jako komunitního, takový jako komunitní organizace, která tam se starala prostě, nebo jako snaží se prostě nějakým způsobem aktivizovat tu mládež, nějak jako dělat aktivity pro, jako dělat nějaký aktivity pro mladí, nějak prostě jako jim dát nějakou trošku naději, protože tam jako není sranda zas na těch předměstích, ať jako, jo, jako on Jordan Bardella, jako to občas samozřejmě přehání, jak o tom mluví, to je jasný, ale jako není to, že jo, je to prostě často nevýchodná situace. A to samý se třeba jako by ukazuje třeba v Marseille. Tam, tam je to sice jako hodně jako a bašta jako týho toho národního sdružení, ale zároveň levice. Ale... Mélenchon tam právě, jako on byl tehdy jako když on před dvěma lety to předal, ten svůj okrsek, ale předtím byl zvolený jako poslancem právě Marseille a místo něj tam přišel právě ten Manuel Bompard, který byl vždycky braný spíš tak jako taková jeho pravá ruka. Hmm. Teď se jako vlastně docela ukázalo, že on byl v jedných z těch debat s Atalem a s Bardellou a působil hrozně jako vlastně dobře, jednak i třeba tam mluvili o těch drogových kartelech, což prostě to Marseille, že jo, jako tam to jako je těžký z tohohle ohledu a on tam prostě mluvil fakt jako o těch konkrétních příkladech a najednou vedle těch dvou jako robotických prostě politikařujících jako chlapců, když to takhle ještě jako tak oni vypadají řeknu. Tak vygenerování AI. No přesně AI, ještě jak ten Bardella ještě víc, jak je furt tak jakoby upravený, neuvěřitelný, tam si stál ten nevoholený Bompard a vlastně to fakt působilo dobře a jako samozřejmě tím, co říkal. Tak ten, že tak ten vyhrál v prvním kole, měl 67%, myslím, nebo 65. A ty říkal, že Marsi je bašta národního sdružení? Ale jo. Mají levicovou, ale starostu. No mají levicovou starostu, ale starostu. Jako jsou tam některé ty okrsky a vlastně celý ten jich je jako, jako strašně. Tam je takový ten konzervativní jako zemitej prostě pravicový. No, ale máš ještě něco k tomu programu? No jo, právě, já jsem se jenom jsem ho chtěl zmínit to, že tak samozřejmě tam zrušení důchodové reformy, minimální mzdy, zastropování cen některého zboží, ale vlastně tam najdeme třeba, co mě zaujalo, jako navázání té veřejné podpory pro firmy na to, že musí splňovat nějaký ekologický a společenský cíle, což je zajímavý téma, který se tak jako objevuje v té levicové politice poslední roky. Jo. Potom je tam třeba to, že třetina lidí ve správních radách podniků má být z řad pracujících. Jo, to mi taky přišlo dobrý, jo. Docela radikální prostě vlastně. Prostě to už já chápu v té české televizi, že to, tohle muselo být teda, a to, oni to ani nevěděli, že kdyby to věděli, tak... A pak je tam třeba to zavedení, že jo, 35 hodinového pracovního týdne a tak dále. Máš tam ještě něco, co je takhle jako vlastně... radikálně nový vlastně. A kolik je teď pracovní hodin týden? 40. Ne? 37. 37, že tam je to jako, jo. Oni mají. Tak ještě o dvě hodinky. Ještě víc Mélenchon. Ale je to náhodou fajn, jako těch 37, musím říct. No. Ale, no to je jedno. Mě ještě docela zaujaly jako i ty témata, které se týkaly bezpečnosti, protože i jako ta levice to řeší, ono se sice pořád, nebo jako mám pocit, že jako Národní sdružení bezpečnost a levice, jako pojďte všichni k nám a všechno je skvělý, ale to vůbec není pravda. Oni nám právě třeba hodně kritizují jako jednak tu policejní násilí, což je jako hodně závažný. Tam třeba jedna ta kandidátka, která teda bohužel nebyla zvolena. Já jsem teď zapomněla to jméno, to jsem si měla poznamenat, ale tam právě byla vlastně kandidovala taky za nepodajnou Francii i s, jako
z nějakého z toho titulu, že vlastně její bratr před 10 lety právě zemřel jako na základě jako policejních jako těch takových těch v těch na předměstích prostě těch nepokojů. A tak to bylo zajímavý, že ona, já jsem poslouchala s tím takový rozhovor a to bylo jako hrozně zajímavý, do jaký míry ta policie začíná být právě jako hrozně centrálně organizovaná, zatímco třeba dřív jako existovaly takový ty jako komunitní, oni tomu říkají police de proximité, jako že vlastně takový, že jsou přímo v tom místě, mají kontakty na ty sociální pracovníky, na prostě spoustu, že jo, těch různých aktérů, který tam jsou i třeba v některých těch místech jako církevní, že jo, aktéři a podobně, tak jako tak to vlastně to se ruší, jo? Tak to se zrušilo a Lidová fronta právě nová by to chtěla zase znovu jako se snažit prostě do těch jako jednotlivých čtvrtí zase znovu zavést nebo jako zase prostě tady tuhle tu komunitní policii, což si myslím, že je jako taky zajímavý návrh, který není nijak radikální, ale že ta policie se několik let už ve Francii jako vlastně militarizuje, že se začíná podobat jako vlastně armádě spíš. Jo, hodně, no. To. Nakladatelství Alarm vydává další důležitou a nesmírně aktuální knihu. V pořadí druhým překladem našeho nakladatelství je publikace Etnické čištění Palestiny od izraelského historika Ilana Papého. Pořiďte si knihu Ilana Papého na našem e-shopu e-shop.deníkalarm.cz. No a kdybychom spojili program Mélenchona a Českou televizi, tak nám z toho vlastně vylízá téma, že jo, načete se takhle explicitně mluvilo o tom, že Mélenchon podporuje Hamas, že France Insoumise podněcuje svými politikami antisemitismus. Tam bylo jako tam těch šílností bylo jako vícero a všechny tohohle typu. Jako, ale jako že, že se Mélenchon, například tam bylo, že se Mélenchon netají svými antisemitskými názory. A tak dále, jako vlastně může si podle tebe, na základě toho, jak znáš tu francouzskou diskuzi, vlastně veřejnoprávní televize něco takového vůbec dovolit? Jako říct o Mélenchonovi, jsou proto nějak, jakože co by mohlo zakládat to, že prostě moderátorka nebo zpravodaj řekne, že je to antisemita a že podporuje Hamas. Jako myslím si, že to je skandální. Jo, jako z pozice veřejnoprávní televize je to skandální, si myslím. Samozřejmě, jako a zase si myslím, že tam prostě chybí ten kontext, chybí tam nějaká jako širší znalost nebo hlubší znalost Francie, což z pozice toho zpravodaje je taky jako skandální prostě zjištění, jo, že ho tam máme proč, aby nám přesně jako komentoval, jako to jak chutná kodulán, jako super, ale tak to můžu jít na břeh Rony a nemusím, že ho sledovat šmíde. Tam ti to řeknou, no. Přesně. Nebo ti ho daj. No, ale tak jako, takže si myslím, že tohle je třeba skandální, protože určitě je potřeba se podívat na ta debata, jako Izrael Gaza, Izrael, Palestina je v Čechách jako vyšinutá prostě, já nevím, jak to jako jinak říct, protože si myslím, že třeba jako i v tom evropském kontextu se prostě o tom takhle jako příšerně přeci nereportuje. A v té Francii je to jako dlouhodobě jako úplně jako, ten narrativ je prostě dlouhodobě úplně jiný. Já si pamatuju, když jsem tehdy tam byla, nevím, poprvé byla mi třeba 18 a jsem si prostě jako koupila ty noviny a teď jsem tam četla jako ty věci o té Palestině, že prostě tam někdo trpí a já jsem byla tady z toho českého prostředí prostě úplně jako zvyklá na to, že takovýho jako diskurs je úplně nepředstavitelný. Takže to je další věc. Jako tam naopak teď jako spíš ta diskuze, jako hodně Francouzů to jako kritizuje, že jim přijde právě, že ta francouzská diskuze je jako mnohem víc proizraelská, než byla dřív, ale když to srovnáme s tou českou, jo, tak je pořád jako velmi neutrální. Ale jo, a speciálně tak, hele, jako Mélenchonový postoje. Hele, tak prostě... Je to pořád jako součást jednoho toho, celý té strategie prostě, aby mohl jako mluvit k lidem, kteří žijou na předměstí, kteří velmi často třeba jsou jako muslimského vyznání, tak samozřejmě jako to téma Palestiny jako rezonuje, samozřejmě. Prostě třeba u nás jako hodně rezonuje ta Ukrajina, tam za stolik ne, tam prostě třeba fakt jako na těch předměstích jako nejsou nějaký, jako jo, tam jako Rusové a Ukrajinci tam nežijou natolik jako většinově. Asi nejenom na předměstí. No, nebo jako celkově, ale
prostě ta debata, jako, nebo ta, to téma je tam prostě velmi živý, zároveň jako bylo to vědomě použitý jako hlavní téma evropských, jako kampaní do evropských voleb, právě Nepodajný Francie, i prostřednictvím kandidátky, která je vlastně francouzsko-palestinského původu a jmenuje se Rima Hassan, byla zvolena europoslankyně, je to jako velmi zajímavá postava, to je jako právnička, je to fakt takové jako podle mě úplně nádherný příklad jako velmi zdařilý francouzský integrace, prostě, že ona úplně jako prostě není nic francouzštějšího, než je ona, jako v tom, jak mluví, jak prostě vystupuje. Ale jako je pravda, že jako ona třeba, když byly výsledky toho prvního kola, tak to bylo hodně kritizovaný, protože ona byla, jakože každá ta stáj tý nový lidový fronty měla přece jenom jako vlastní prostě to sledování těch voleb. A oni byli na tom Place de la République, na té náměstí republiky, po tom prvním kole ta Nepodajná Francie. A stál tam Mélenchon a za ním stála ta Rima Hassan, která nekandidovala, měla na sobě Palestinu. A bylo to jako hodně takový jako kritizovaný, že prostě on se jakoby i v těch národních volbách jako přihlašuje prostě k třeba nějakému jako symbolu Palestiny. Ale jako abych jako nějakým způsobem prostě probrala, jako mě to taky nějak ne... No. Ale prostě třeba, když byl útok 7. října, tak všechny ty skupiny, které jako tehdy ještě byly v té koalici NUPES, což byla ta nová ekologická, lidová a sociální takový předobraz tady týhletý lidový fronty, tak tehdy všechny ty strany, socialisti, že jo, zelení, komunisti, odsoudili ten útok na Izrael a samozřejmě jako řekli, že prostě by neměla přijít žádná jako brutální odveta a tak dále. Třeba právě ten Ruffin s tím Alexis Corbière, který byl teďko znovu zvolený, byť nebyl angažovaný tou Nepodajnou Francií, tak taky oba jakoby velmi takový jako vyjádření prostě, že strašný teroristický útok, ale že jako odveta Izraele prostě šílená, nejhorší za 30 let a prostě vůbec jako by to takhle nemělo vypadat. Další politik za Nepodajnou Francii, Adrien Quatennens, což byl taky docela jako kontroverzní politik, taky ze severu, z Normandie, tak ten jako taky odsoudil teroristický útok, ale řekl, že to prostě nespadlo z nebe. Tak to už byly takový jako dejme tomu prohlášení, který třeba některý jako komentátory i ve Francii jako trošku zvedali ze židle. No a Nepodajná Francie vlastně jako politická skupina nevydala žádný jako odsuzující vyloženě prohlášení, který by řekl, že Hamas prostě je teroristická organizace, odsuzujeme útok. Spíš vlastně jako rovnou, jako samozřejmě, jelikož tam zemřelo asi 42 Francouzů, tak samozřejmě prostě řekli jako soustrast rodinám, prostě strašný útok, prostě bezprecedentní, to jako řekli. A potom vlastně dál jako mluvili spíš o tom, že prostě ta odveta jako neměla jako by být brutální, že prostě by se mělo okamžitě samozřejmě jako klid zbraním a tak dále. A jako od toho 7. října ten diskurs tý Nepodajní Francie je samozřejmě spíš kritizující Izrael a Netanyahu, a který ho jako Mélenchon prostě pokládá za jako krajně pravicovýho politika, což přeci ale je, tak jakoby na tom přeci není nic ani antisemitskýho. No a jakoby vlastně celý to jako je posazen tady na tom, že ta reakce jako Nepodajný Francie vlastně po tom útoku Hamásu nebyla až tak jako by dostatečně jako drsná. Zároveň tam byla třeba Danielle Obono, což je taky jedna z těch poslankyní, která řekla, že to bylo, že to národně osvobozenecký, jako národně osvobozenecká organizace Hamas. Ne, to neříkala Mélenchon, to říkala ta Obono. A Mélenchon to tak jako... Ale nemá s tím asi velký problém. Jako myslím si, že nemá, zároveň prostě si myslím, že jako je důležitý taky, aby na té politické scéně zaznívalo, že sama izraelská společnost, že jo, prostě jako kritizuje Netanyahu a že to je psi krajně pravicový politik a tak. Ale potom se to jako začalo trošku ještě vyostřovat, jestli to můžu ještě rychle dokončit. No, rozhodně. Tak jednak samozřejmě angažmá tý Rimy Hassan jako na ty evropské volby, jako docela kritika i ze strany některých jako členů Nepodajné Francie, že evropské volby jsou rámovány primárně Palestinou. Což jako může být taky samozřejmě legitimní kritika, protože jako, ale zase na druhou stranu je to jako prostě genocida, který tady všichni přihlížíme, takže což jako by byly argumentace prostě třeba toho Mélenchona. No a potom se to začalo vyostřovat těsně před těma evropskými volbama, že se vlastně už jako by v podstatě rozpadla tak nějak oficiálně ta koalice NUPES. A byly tam takový jako rozepře třeba mezi těma některýma jako socialistama, který jsou takový jako
i řekla bych jako pro, nechci říct pro izraelský, ale jako samozřejmě nepřijde jim, že by téma Palestiny se mělo jako vtahovat do debat Národního shromáždění, a oni tam potom jako asi dvakrát nebo třikrát za sebou tam dali takový případy, že byla diskuze právě o tom, aby jako Francie apelovala prostě na klid zbraní a tak dále, tak tam třeba Sebastian Dologu, což je taky jeden politik nepodajný Francie, tak tam prostě vytáhnul palestinskou vlajku, stejně tak ta Rachel Keke, a vrchol pak byl, že se vlastně všichni ty jako z té skupiny nepodajný Francie oblíkli do barev palestinský vlajky a seděli v tom Národním shromáždění vlastně jakoby v těch barvách, a prostě potom reakce jakoby dalšího jako republikánského v uvozovkách jakoby Národního shromáždění, kde byli prostě takový nějaký jako melanž všech možných lidí, tak ty se zase jako oblíkli do těch trikolor, oni mají takový prostě ty trikolory, který nosí na sobě jako takovou, jak máme jako ty maturitní, tak to mají na sobě barvě ty triko, a tak tam jako seděli jako, a to bylo těsně před těmi evropskými volbama, kde vlastně za socialisty kandidoval ten Rafael Glucksmann, který se jako netají tím, že má židovský kořeny. Do toho tam vlastně bylo téma Palestiny jako vedený zejména tou Rimou Hassan, ale i samozřejmě Mélenchonem, který ale samozřejmě prostě o tom mluví tak, jak je z mýho pohledu o tom si potřeba mluvit, jako je to si genocida, no to už jsem řekla, ale tak prostě tohle téma jakoby velmi mobilizuje prostě i ty, že jo, tam... Ale zároveň vnáší asi velký teda spory, no, do té levice koalice, určitě. A může se to asi brzo opakovat, že jo. Určitě, no a taky to vlastně jakoby vneslo obrovský spory do té nepodajné Francie, kde tam už jako na tom, už potom se jako takhle, tam totiž jak to říct, aby to dávalo smysl. Tak ta strategie toho Mélenchona, tohle je jako jedna součást, jako ta jako retorika podporující Palestinu je jako součást vlastně té dlouhodobější strategie, kterou on nazývá jako nová Francie, že my budujeme tu novou Francii a tváří ty nový Francie, by teď měli být jako lidi, kteří prostě nemají ty ryze francouzský kořeny. Což třeba i už v průběhu vlastně té kampaně do těch legislativních voleb, ta Rima Hassan, tam oni tam měli, nepodajná Francie měla u Paříže takovou jako setkání, kde byli všichni, byl tam ještě tehdy ten Ruffin, a ona tam vystoupila s takovým docela jako by radikálním projevem, kde jako říkala, že pokud nejste antirasisti a nejste prostě nejste pro Palestinu a nejste proti genocidě, tak nejste levice, a prostě už jakoby odzvonilo v uvozovkách tady všem těm jako bílým politikům, co za nás mluvěj, a teď prostě přijdeme my. A to jako by spousta lidí z jistý nepodajný Francie a samozřejmě i z, jako z celého levicového hnutí má z toho samozřejmě strach, že jo? A mají pocit, že ten jako Mélenchon, který dřív byl fakt takovej strašně jako republikán za to jako laicité a prostě žádný projevy, žádného náboženství nikde, a teď je jakoby víc kritizovaný za to, že je takový jako víc komunitarista, že vlastně jako hodně se jako obrací konkrétně třeba na to muslimské obyvatelstvo. Ale já si do nějaký míry myslím, že prostě ta společnost té Francii teď takováhle je, a jako on jako to moc dobře jako podle mě analyzuje, a on jako si myslím, že se jako bojí radikalizace třeba i některých těch jako ne nutně jenom muslimů, ale prostě lidí, kteří se fakt necítí dobře, být jsou Francouzi. Jako, jo, takže chce tak jako tu identitu vlastně rozšířit nebo nějak se upravit. Já si myslím, že teď to je jakoby jedna z těch strategií, ta jakoby takzvaná Nouvelle France, ta jako nová Francie, tak to je teď. A to je třeba jakoby jako zárodek toho kleše, jako například s tím Ruffinem nebo i s tím Corbierem, protože ten Ruffin zase na druhou stranu jako reprezentuje úplně jiný elektorát, on je jako prostě na Somně, kde jsou prostě ty chlapíci, co, nebo ty, jako samozřejmě i ty ženy, co prostě pracovali dřív v těch fabrikách, on se hodně zabývá, že jo, těma jako těma tou Francií z dola, že jo, řeší ty pečovatelky, řeší hodně, že jo, ty feminizovaný jako pracovní místa, ty ženy prostě, co jako paní na úklid, že jo, ty prostě ženy, co pracují třeba v těch nemocnicích a tak dále, jako veškerou tuhle tu jako Francii služeb. A je prostě, on je zase kritizovaný tady touhletou jako Mélenchonovskou stranou, že je moc takovej jako velká reakce, že je to v podstatě skoro jako nějak, jakože trošku tak jako flirtuje s tím národním sdružením, což si myslím, že je nefér trochu vůči němu. On prostě jako reprezentuje úplně jiný lidi, než oni, a prostě aby se odcizili třeba ty jakoby working class bílí voliči od nepodajný Francie. No jasně, a zároveň
levicový dělá to stejně, co Milan Čel, jenom pro někoho jiného. No, ale právě, a on třeba fakt jakoby ty jeho, jo, že on třeba fakt to má taky jako hrozně pěkný ty setkání na těch různých jako předměstích toho Amiens, toho města, kde jakoby kandiduje, tak tam jako vždycky s těm mluví, jo, jako je tam vždycky jako festival, tam jsou fakt všechny barvy kůže, všechno vyznání. On fakt jakoby si myslím, že tu levici jako on je pak jakoby prostě jako srdcový levičák. Spíš si myslím, že to je jako socialista, že ta jako neprodejná Francie na něj možná moc jako taková jako úderka, takový jako aktivismus jako až moc silnej, ale zároveň mě to třeba hrozně jako bylo líto, že odešel z té strany, protože jsem si právě vždycky říkala, tyjo, to je tak skvělý, že vlastně ta neprodejná Francie jako dokáže jako ta levice tam združit jeho, který reprezentuje vlastně úplně jinou levici, spíš takovou tu jako starou levici a tady tu jakoby novou Francii a že to funguje, no. Abychom si odbili ještě jednu kontroverzi Mélenchonovu, tak to jsou jeho výroky ohledně Krymu, který byly, myslím, v roce 2014 pronesený, kdy on, myslím, přímo během té okupace. Nejenže neodsoudil, ale byly taky podivný ty jeho prohlášení. No to byly, to rozhodně. Jako to bylo období Mélenchonovo, který byl jako hodně proti NATO. A tam se to podle mě do toho jako hodně promítá tady do tohohle z těch jeho výroku. Já jsem si právě ještě dneska četla ten blog, který tehdy on napsal v tom roce 2014. On tam něco psal o tom, že teď to nemůže zabrat NATO dokonce, nebo něco takového, ne? Když Rusko má Krym, takže NATO už tam nemá šanci. Jo, no, v podstatě jo, a bylo to jako... No jo, určitě. Jako... A taky ani nelogický trochu, no. No, jako ten bod podle mě nedává moc smysl. On teď jako celkově, když se ho na to, jako samozřejmě lidi ptali, jako samozřejmě potom, když začala válka na Ukrajině, tak to jako nějak musel reflektovat. A on jako tvrdí, že vždycky jako vedl tu diskuzi tak, že by se nemělo to jako Rusko ostrakizovat, že by prostě neměly být ty sankce, že by se mělo nějak jakoby víc vtáhnout do té diskuze. Jako Putina třeba v tom 2014 roce, on tam fakt jako třeba na tom blogu má jako docela drsný prostě takový jako až jako urážky třeba Němcova, nebo je to Navalnýho, jakože tam říká, že Navalný jakoby liberální floutek, že jo, a ten Němcov, že to bylo těsně po tom, co byl zabitej ten Němcov, tak on tam jako říká, jo, nebo jako tehdy prostě o Ukrajině mluví jako třeba Majdan, tak čistě jako by hodně tam jako polemizuje o ty jako neonacistický jako sféře a myslím, jako že ty jeho výroky k tomu Krymu byli takový v podstatě jako, tak dlouho jste tady to jako Rusko dráždili, až to Rusko prostě teda jako, když to jako úplně zjednoduším. No, taková jako klasika západní levice, bohužel, no. Plus jako na druhou stranu si myslím, já s tím jako, přijde mi to jako samozřejmě moc a teďko jako třeba jsem hodně umírněný, jako jo, třeba když začátá. A že se to proměnilo teda za jako trošku, za on sice říká, že jako má furt tu samozřejmě stejný statementy, ale trošičku samozřejmě jako už jeho, on je prostě teď úplně jinde jako politicky, jeho zajímají úplně jiný témata, takže jako ale na jako to... Ale jako popel a... si třeba na hlavu nenasypal. Ne, tak to. To není jeho styl. Tak jako on řekne, že prostě vždycky říkal o Putinovi, že to je prostě oligarchický jako neoliberální politik, že to je nacionalista, že to prostě je úplně jako proti jakýmkoliv jako jeho jako politickým že jo, hodnotám, takže vlastně Putin ho jako nezajímá, není to žádný jeho kámoš, ale v podstatě mu jako... Vadilo mu NATO v tu době, samozřejmě tak je tam, Mélenchon je prostě klasický 68, klasický, jistě to je jako antiamerický prostě Francouz, jo, jakože je tam tenhle ten aspekt, je tam potřeba taky, což v těch debatách českých taky moc nezaznívalo, bylo to prostě, Mélenchon je takový jako Putinův prostě nějaký tady jako kůň, jo. Což tam jsou jiný Putinovi koně v té Francii, a co tam pravda, taky úplně, že v té české televizi jsem nezaslechla, ale dobrý. Ale narážíš na národní sdružení nebo na něco jiného? No, tak trošku ne na národní sdružení samozřejmě. No, jasně. Ale no a že vlastně, co jsem to chtěla říct, že on má pořád tak, jakože myslím si, že v té diskuzi taky trošku jako nezaznívá, že my nemůžeme, podle mě, jako to, jak se chová Francie vůči Rusku, my nemůžeme nahlížet z pozice Česka nebo Československa, jakože vlastně ty vztahy byly vždycky jako docela specifický, prostě ta ruská aristokracie mluví francouzsky, že jo, De Gaulle měl nějakou politiku vůči sovětskému svazu, přesně tak, Mitterrand taky, jako jo, že prostě je to nějaká taková linka, ve který chtěl jako
by the way pokračovat. Teď i Macron mi přišlo, že jo, na začátku, jo, že prostě budeme se bavit před Putinem. Před válkou ještě těsně. No jasně, no, no. A i pak, že jo, trošku byl takovej, jo, jo, pak najednou zas, že tam bude v podstatě, on tam pojede na tom koni, jak Napoleon tam bránit. Dobít Moskvu. No přesně, ale tak jakože ten Mélenchon si myslím, že ty určitě jako legitimního kritizovat jako za tyhle ty statementy. Podle mě mnohem víc za ty statementy vůči Ukrajině a Krymu, než za ty statementy vůči Palestině. Že si myslím, že to je mnohem, jako mnohem vážnější, co vlastně říkal jako na... A že víc mu nedocházelo. Nebo že nemá prostě, že měl tu mantru jako kritika NATO a kritika prostě EU a v podstatě kritika jako, jako západní Evropy nebo obecně i USA a že vlastně nemá jako tu sebekritiku. Tak tam je ten český strach jako hlavně z toho, jo, že bude Mélenchon třeba prezident nebo předseda vlády a Ukrajina přijde o důležitýho vlastně spojence. A to je i můj strach. No jasně, a je to legitimní to asi... Je to asi legitimní probírat, protože to... Ne, jako, to určitě. To samozřejmě není příjemný pro nikoho, zvlášť ve východní Evropě. Teda, no. Ne, to určitě, tak oni si to jako... Nedovedou to představit, jo. Prostě. Ale zároveň si říkala, že ta Ukrajina vlastně není žádný téma. Vlastně. Moc ne. Jako ne, že by nebyl žádný, ale myslím si, že ten Macron to tam třeba hodně jako snažil vtáhnout do té diskuze i v kontextu toho, že prostě jako že doufal, že ta Francie se stane tím motorem Evropy a jako chtěl podle mě využít, tak to je na jinou debatu, ale chtěl využít nějaký slabosti toho německého SPD a tak dále a tak dále, ale jako snažil se to do té debaty vtáhnout, ale obecně ty Francouzi jako tu Ukrajinu tolik neřeší, prostě, no. Pardon. Ještě my jsme se, ne, super, ne. Díky. My jsme se chtěli zeptat jako jednak na ty spory uvnitř té levicové koalice, ale možná, abychom nepředjímali, tak jestli bys nám mohla popsat vlastně vztahy uvnitř levicové koalice, protože nepodajná Francie je nejsilnější, ale socialisti, kteří jsou rámovaní dnes jako umírnění, tak vlastně jsou skoro stejně silní, jako nepodajná Francie. A ta tam ani nemá více jak polovinu, že? Protože ti ekologové nebo zelení mají taky hodně a ještě pár míst mají ještě komunisti a já nevím, jestli ještě nějaký menší uskupení. Jo, je to tak. Mají 76, má nepodajná Francie a 65 mají ty socialisti. Takže jsou srovnatelně těžký váhy. Ty, vlastně. Jo, určitě. Jako, proč se třeba v těch debatách hodně objevuje pořád ten Mélenchon, byť není předseda strany, není zvolený, vlastně nic, tak je to hodně podle mě jednak proto, že je to taková fakt jakoby osobnost. Legenda, jako ne. Prostě jo, zároveň on pořád jakoby staví na tý svý jako poslední velký volby, ve kterých jako on jako byl prezentoval, tak dostal 22% přece jenom v těch prezidentských. Takže jako to je pořád na tom, on staví svůj legitimitu. No ale hned po vyhlášení výsledků nabíhá a má prostě obrovský projekt. Jako oni jsou fakt neuvěřitelně v tomhle organizovaní, což i právě jsem četla takový zajímavý článek o těch samotných jako diskuzích v rámci Nový lidový fronty. Hned po tom, co vlastně Macron jako teda rozpustil to národní shromáždění, tak ten Ruffin třeba hned jakoby řekl prostě hned jako prohlášení, musíme apeluju na všechny, musíme okamžitě sestavit prostě lidovou frontu. Toho se chytili tady prostě nepodajná Francie a hned jako naběhli na ty jednání a fakt ty jednání prej jako nebyly, já jsem četla takový jako článek, kde byly jako anonymní nějaký prostě lidi, který se toho účastnili a že tam fakt jako 3 dny prostě jako diskutovali jako hodně jako drsně a že vlastně ta nepodajná Francie tam jako protlačila téměř nejvíc téma třeba do toho programu, že oni jsou fakt taková úderka, jako oni jsou fakt takový jako disciplinovaný, jsou fakt vlastně, což myslím si, že do velký míry musí být i jako nějaká jako strategie toho Mélenchona prostě přivést tam co nejvíc takovýchhle těch jakoby motivovaných, prostě jako disciplinovaných lidí. No ale k těm vztahům. Tak jako je tam nepodajná Francie, je tam teďko ty socialisti, zelení. Jako ti zelení třeba jsou úplně jiný než my, naše český zelení. Jo? Tam třeba jsou, oni jsou třeba hodně fakt jako propojený s tou jako zemí prostě, se zemědělstvím, s takovou jako rurální Francii. Ale tam je hodně těch jako ekofarmářů. Že? No, je tam prostě jeden třeba zvolený, jako ten poslanec je vlastně takový fakt jako docela jako radikální jako zemědělec malej, prostě jako biofarmář a tak dále. Takový fakt jako, dřív byl taková persona Evropského parlamentu, jmenoval se Jose Bové, takový chlapík, co najížděl na mykáč prostě se svým traktorem a snažil se převést do USA rockfory, který byly jako zakázaný za export z té Francie. No to je jedno. Takže takový jakoby podobný typ, tam teď je za zelený, plus je tam třeba jedna poslankyně, kterou znám, se úplně jako by náhodou ji znám a ona, jako osobně, no. A ona byla zvolena v Drom, což je na jihu, tak jako něco mezi jako Lyonem
a jakoby mořem prostě, jo, fakt jako, no, což je jako... Mezi Lyonem a mořem. Ne, tak jako mezi Lyonem a Avignonem, řekněme, jo, v takovém jako... A ona je dcera prostě zemědělců a fakt tam jako neuvěřitelně se jí podařilo mobilizovat právě jako malý zemědělce a prostě jako by fakt jako kvíty jako vesničany, ona tam porazila národní shromáždění fakt jako hrozně dobře. Ty bys řekla, že je kor třeba těch zelených francouzských, jako ona tyhle, jako, tyhle lidi? Jako myslím si, že teď trošku to začíná jako by se malinko obracet. Pak tam jsou samozřejmě takový jako bobo, takový prostě jako z těch velkých měst, no, takový ty ekologové, co jako, že ty cyklostezky. Takový, no, ty karikatury, já, jako ty. No, já to nechci zase tak jako zhazovat, oni zase, jako oni fakt jsou docela takový, jako, že mají jako větší pro mě kontakt, jako nechci teda se nějak dotknout České strany zelených, pokud ještě existuje, ale jako myslím si, že ten kontakt jako fakt s tou půdou tam je. Já myslím, že existuje a strašně existuje. Máme moc posluchačů a posluchače, Já vím, teď já zdravíme. To byl takový vtip. Ale tak co se rád dělat. Teď já to taky vím. Nic proti straně zelených, ale mě zajímá, tam byla taková ten český narrativ o tom, že vyhráli sice Nová lidová fronta, ale že Macron teďka se spojí se socialistama, vyšoupnou ty radikály a budou vládnout spolu, což bude to nejlepší, co se může stát. Ano. Mě zajímá, jak to vidíš jako reálný scénář, nebo... Já jako zatím, já jsem se toho samozřejmě, jako je to určitě nějaká jako jedna možnost. Zatím to vypadá, že teda docela jsou všichni jako disciplinovaní, že včera měli setkání ta Nová lidová fronta jako přímo v Národním shromáždění, vydali zase takovou jako tiskovku krátkou, kde apelují na Macrona, aby prostě s nima začal jednat, jakožto z vítězi voleb. Protože on s tím vlastně nejedná, on, jako no, už on, si, tváří, on si tam pozval už dneska republikány a no to ještě, dneska se tam pozval republikány a jakože levice se tam zatím nikoho nepozval. Oni se tam asi trochu handrkují o tom méně pro toho předsedu vlády, protože říkali, že to během tohohle týdne dají vědět to jméno, zatím to jméno úplně jako nepřišlo, že jo, tak jako určitě by se nabízel ten Mélenchon z toho důvodu, že jsou jako nejsilnější zároveň, ale jako si myslím, že v momentě, kdy to bude, já takhle, kdyby to byl on, tak je jako určitá možnost, že fakt se třeba ta situace běžných Francouzů může změnit, protože fakt ty politiky se změnějí. Pak, když to bude prostě třeba někdo jiný a bude to zase takový nějaký melanch jako všech umírněných, tak jako je otázka, no, jako jestli pro tu Francii v současné době je to nějaký jako dobrý scénář, jako jestli prostě úplně vyšachovat tu levici. Já se teďko trošku myslím, že jako na Le Monde se dají projektovat ty křesla, že tam prostě třeba, jako, abyste dosáhli jako absolutní většinu, tak kdo by tam musel být. Tak jsem si to jako různě zkoušela, různý varianty. A oni třeba ty jako republikáni, jenom čistě republikáni plus makronisti, to jako nedají. To nedají prostě těch 289. Oni buď potřebují nějaký ty národní sdružení, anebo nějaký ty jako levičáky. Já si myslím, že ta levice si musí být vědomá, že v momentě, kdy do toho půjde ještě plus jako s republikánama, tak je to jako konec. Zatímco když do toho jako nepůjde a bude vyšachovaná, tak může ty 3 roky prostě řvát, my jsme vyhráli volby, jako co tohle je. A třeba se nakonec prostě v těch prezidentských volbách jako v tom druhém kole objeví fakt jakoby Le Pen plus proti ní někdo jako z té levice, prostě nějaký relevant. Nevím, jestli tady náš děda Mistr, nebo Mila Ne, myslím si, že jako asi už ne on, ale záleží kdo, protože ale jako jestli tam... bude ochotnej a schopnej. No. No, my jsme dneska četli ještě ten článek Liberation, kde řešili, že byly nějaký tajný schůzky makronistů a národního sdružení, což je teda taky docela zajímavá varianta. To je další věc, no. Já jsem si od začátku tak nějak v hlavě říkala, jestli to fakt třeba není nějaká jako taková strategie prostě je přijmout k té moci prostě, protože jako když se podívá člověk na ty politiky toho Macrona poslední rok, tak ono to je jako hodně podobný, jako oni proto i docela dost hlasovali, ať už ten migrační jako pakt nebo vlastně, jo, že si vlastně v některých těch otázkách rozumějí. Oni je ekonomicky vlastně národní ekonomicky určitě taky. Já si myslím jako no, ale zároveň hráli to divadlo, že mají všichni odstupovat i ve prospěch levice, samozřejmě některý neodstoupil, ale vlastně tu... Ale to byla ta Macronova retorika, byla ani že zas žádný místo pro extrémní pravici, oni říkali. No a teď si podle mě potom jako pokud jako u něj už je fakt možný všechno, jo, to je prostě úplně neuvěřitelná postava, která fakt je jako schopná jeden den udělat něco a druhý úplně něco jiného. Takže fakt jako já doteď jako vlastně doteď nevím, co bylo tou jeho skutečnou motivací. Jako bylo víceméně jistý, že to v nějaký moment bude muset rozpustit, protože na podzim prostě neprohlasoval rozpočet a asi by zřejmě ta vláda byla odvolaná, takže by stejně to musel rozpustit.
jako nechápu, proč to udělal teď v tom létě, jako jestli si fakt myslel, že ta mobilizace prostě bude proti tý a proti tomu. To málem vyšlo, jako kdyby ty levičáci neprokázali takovou schopnost domluvit se, což všechny stereotypy o levičáci říkají, že schopni nejsou, tak by to vyhrál. Jo, jako tak je otázka, no, jako jestli by pak ty lidi si fakt radši nevybrali to národní sdružení než Macrona, kdyby tam jako jakože nevím. Ne, samozřejmě nevím. Nevím, no, to jsme řešili několikrát, že vlastně on tady díky té mobilizaci proti krajní pravici několikrát vyhrál vlastně volby. No, v minulosti, no. A teď poprvé vlastně z toho benefituje vlastně levice, no. Ale asi čekal, že to bude podobný jako v minulosti, no, to je jasný. Asi no, no, ale jako uvidíme. Jako zatím si myslím, že spíš se jako podle mě tam jako rýsuje fakt nějaká taková jako pravicová, konzervativně pravicový něco, co si stejně bude muset chodit pro podporu jako o všechno. Nevím, no, jako rozpustit to může až zase za rok. Jako a pak budou, ale přece, jako se hodně mluvilo v té české televizi o těch nepokojích, co hrozí, tak to by byly přece, jako, to bych já tam měl si zademonstrovat, tak kdyby udělali takovouhle, jako obešli takhle tu levici. Jakože ta levice má možná víc co ztratit, ale i v momentě, kdy se rozpadne, začne spolupracovat třeba s tím Macronem, že to by bylo prostě úplný konec. No, to je ten nejhorší, no. Jako ty socialisti ten jako Macron už jednou sežral, jo, tak jestli se nechají sežrat znova, jako budou teda docela jako... No a co si tady myslíš o tomhle scénáři? Protože to je scénář, který se fakt skloňuje vlastně často, že republikáni, socialisti, zelení a Macronisti, a že ti už by to myslím polepili s těma republikánama, ale to přece pro socialisty i republikáni jsou jejich, jako to je jak ODS, ČSSD no, u nás, no, nebo tak. Samozřejmě, ale jako, no, ale ODS a ČSSD. No právě. Nemůžeš taky říct, že spolu úplně nespolupracovali. No ale tak byla to katastrofa. No ne, jako já... Jako stát se to může, ale zatím mi přijde, jako tak jasně, teď se tady třeba dopovídáme a zjistíme, že už se tam něco takového stalo, ale jako zatím ty, jako co jsem si jako tak nějak četla, i kdo jsou ty zvolení za socialisty, za zelený, tak jako dost často jsou lidi třeba buď jako znovu zvolený, který jako už ještě jako zatím teda třeba nezradili, anebo naopak úplně noví lidi, tak to je jako otázka, jak se ty noví lidi, že budou chovat. Jako určitě je nějaká možnost, že úplně vyšachují ty Melanchonovce a nějak to tam jako splichtěj. Ale to prostě jsem jako zvědavá, jak by to jako bylo reálně, jako jaký reálně ty politiky. Zatím všichni, co mluví, jak vždycky, když mluví Olivier Faure, ten socialista, nebo ta Marine Tondelier, to je taková jako teď ikona těch zelených, tak vždycky jako hájí ten program a hájí to, že jsou ta lidová fronta. Jak dlouho to bude jako trvat v momentě, kdy tam prostě fakt třeba bude hrozit, že ten Macron tam prostě pár těch národního sdružení získá, tak třeba si naopak řeknou, tyjo, tak zase znova zachráníme Francii a půjdeme do toho my. Jako je to fakt jako patovka, no, je to taková jako, a jako spíš si jako říkám, co bude dělat ta levice, aby se prostě jako ne za sebe vraždila, no, aby jako... Mně přijde sympaticky, že tady mluvíme přes hodinu a vlastně jsme skoro vůbec nemluvili o národním sdružení, o Bardelovi, o Marine Le Pen. Já jsem měl pár otázek, ale... Tak bych to asi nechal. To je teďka nová realita, žádný nástup fašismu, ale... Žádný nástup fašismu do našeho studia. To tak. My tady máme republikánskou frontu. To, ano, tvrdou. Budeme to dodržovat teďka s Pavlem. Každopádně... Tohle byl dnešní rozhovor se Sárou Vidímovou o výsledcích francouzských voleb, o nové lidové frontě a o dalších sporech a nějakých výhledech toho, jak by to mohlo v blízké době vypadat. Sáro, díky moc, že jsi za náma dorazila a díky za tenhle skvělý rozhovor. Já moc díky taky za pozvání, bylo to super. Díky, díky a děkujeme taky vám, posluchačům a posluchačkám Kolapsu. Díky, že nás posloucháte, díky, že nás máte rádi. Pokud se vám tento díl po delší době líbil a chtěli byste nás finančně podpořit, tak teď máte ideální příležitost, protože jsme právě před pár dny spustili novou kampaň pojmenovanou Příznačně, bez vás to nepůjde. Odkaz na ni najdete v popisku k dnešnímu dílu a samozřejmě na stránkách Alarmu. A připomenu, jako vždy, že veškerá podpora Alarmu je totiž taky podporou našich podcastů, tedy i podcastu Kolaps. Moc krát díky všem, kteří nás už podporujete, jste ideální. Já jenom bych chtěl říct, že doufám, že Sára zase brzo něco napíše skvělýho o francouzské politice, třeba o její mobilizaci lidí na předměstí a dalších jako strategiích, takhle ji tedy vyzývám v éteru přímo. Jo, to je závazné, to má několika násobů. Budeme se na to moc těšit. A posluchačstvo bude super se těšit. Ale to už je z dnešního Kolapsu úplně všechno, z pražského našeho nového studia se loučí Jan Bělíček a...
Pavel Šplíchal. Budeme se na vás těšit zase příště u dalšího pokračování našeho podcastu Kolaps. Čau. Vive la France. Vive Mélenchon.